den, milí přátelé, www.tančimživotem.cz, terapie těla i duše a opouštění podvědomých programů. Co je to podvědomý program, co je to program, mám takový nádherný příměr právě tady v tomto prostředí modrého nebe, azurově blankitného a těch spousty mraků. Někdy je náš den jako život pod modrým nebem. Není tam ani mráček a všechno je osvětleno nádhernými barvami. Je to život ve slunci a je velmi lehký a příjemný. Když je takovýto den, tak je nám moc dobře. Někdy se ale stane, že přijdou mráčky. A přijdou mráčky a ty mráčky vůbec nejsou někdy nějak těžké a prosvítá jimi to modré nebe. My se těmi mráčky někdy i dobře bavíme a schováme se ve stínu. Tak to je takový den, kdy na to modré nebe ještě pamatujeme. To jsou takové malé programky, které nám dělají takové malé clonky. Ty většinou vůbec neřešíme. Ale pak se stane den, a vy určitě znáte takový den, kdy se zbudíte a to nebe je potaženo těžkými, tmavými nebo bílými mraky a to modré nebe není vůbec vidět. No a v těchto dnech my velmi rádi zapomeneme na to, že někde za těmi mraky je to čiré vědomí, to božství v nás, čili to modré nebe. No a někdy se začneme zabývat těmi mraky. V těchto dnech je nám hůř, je to takové těžší ten život a to už jsou mraky, které na nás dost hodně útočí. Ty už dobře známe a často se i opakují. No a pak jsou ještě jiné dny a nebo období v životě některých lidí, kdy opravdu na ně spadne takový velký mrak. Je to taková obrovská clona z mlhy a celá je zabalí. Všichni ostatní lidé kolem nich můžou vidět modré nebe, ale tenhle člověk třeba po roky, po desítky let je zabalený v té mlze těch svých hlubokých programů. Říká se tomu deprese, těm lidem je opravdu špatně v tom životě a nevěří těm, kteří tvrdí, vždyť tady všude je krásně. No pro takové lidi, co s tím, že? Pro lidi, kteří chtějí z těch programů vyjít ven. Je tady možnost právě pro ty tuší mraky, pro ty velké clony vzít a rozpustit třeba nějakou terapii ten mlžný obal. To právě třeba dělám s lidmi, kteří ví, že se chtějí zbavit programu. Jsou to takové velké clony, ať už z dětství nebo rodové programy, a kdy ten člověk úplně uvěřil, že to tak skutečně je. Tak na tohle to je terapie výborná, protože ona tomu člověku rozpustí ten obal a ten člověk aspoň na chvíli uvidí to modré nebe, že zase existuje, že ono tam pořád je, anebo někdy se po té terapii mu úplně rozjasní a buď se rozhodne ty ostatní mráčky taky rozpouštět, anebo se rozhodne pro takovou ultra cestu, která vás vyvede přímo nad ty mraky, to znamená, že vezme letadlo a vyjede nad tu clonu celou nahoru. A tam už bude vždycky všechno zářit, tam už to světlo vědomí bude vždycky svítit. A ta cesta tím letadlem se dá přirovnat k takové sebepoznávací cestě, i se jí říká cesta sebepoznání a je to vlastně takové zaměřování pozornosti přímo na ten zdroj, na to modré nebe nad těmi mraky. Takže zvažte, v jaké fázi jste, kolik těch programů, kolik těch mráčků okolo vás je, jestli vidíte vůbec modré nebe, jestli jste nezapomněli, že tam někde pořád na vás čeká a že vám v něm bude krásně. Pokud byste chtěli o tom více vědět, tak na www.tančimživotem.cz, tam se můžeme potkat, tam si v blogu toho hodně přečtete. Já vám přeji, ať vám to slunce svítí, ať se pohybujete v nádherném, lehkém, překrásném okolí, ať je váš život prostě zářivý, snadný a příjemný. Mějte se krásně a budu se těšit, že se třeba někdy potkáme.